centru Česká Kanada u Kuntžaku na Jindřichohradecku začal ve středu mezinárodní festival tantry, tance a živé hudby. Na akci, která je oslavou života, se sjelo 250 lidí převážně z České republiky. Měli by tady navázat nová přátelství, naučit se větší otevřenosti a hlavně radosti ze života. V krásné přírodě obklopující rekreační areál nedaleko Kuntžaku se odehrává největší český festival, který je oslavou života. Dorazilo na něj přes 250 lidí. Naším záměrem bylo vytvořit prostor pro lidi, aby se mohli setkat v atmosféře takové lidskosti, harmonie, otevřenosti, lásky a aby ten svůj život, aby to inspirovalo k tomu, aby život dokázali více oslavovat a nejenom ho přežívat. Lidé se během 4denního festivalu učí poznávat sami sebe, radují se z pohybu, nových zážitků, ale i přirozenosti. Jde o to v klidu si užívat života. Program je pestrý. Tanec, meditace, máme tady chrám lásky, kde se lidé mohou beze slov setkat v lásce. Bude tady doprovodný program, například malování a dražby obrazů, výstavy fotografií. Chybět nebudou ani masáže. Pořadatelé akce našli nejlepší místo na jihu Čech, hledali ho 2 měsíce. Přece jenom není to jednoduchá záležitost najít místo, kde bude hezké prostředí, obklopené lesy, aby to nebylo uprostřed civilizace, aby se tu lidi cítili dobře. Navíc ubytováním a zázemím, které by akci pro téměř 300 lidí po všech stránkách vyhovovalo. Tak poskytujeme ubytování v chatkách, v bungalovech a v penzionu. Většina lidí, kteří přijeli oslavovat život, je z Česka, třetina ze zahraničí. Během 4 dnů čeká každého účastníka 7 workshopů. Jsou tady reprezentované takové základní 2 směry, jednak směr tantrický a potom směr toho tance, konkrétně biodanzy neboli tance života. Do centra Česká Kanada proto dorazilo 20 učitelů z 10 různých zemí. Alan učí lidi oslavovat své bytí. Abychom mohli oslavovat svůj život, musíme být v přátelském vztahu sami k sobě, ale i k druhým. Třeba s tím, co je nepříjemné, jako je pláč nebo vztek. Tantrický workshop v přírodě obohatí duchovní učitelka z Velké Británie. Tohle je oslavný festival. Chtěla bych, aby si lidi odnesli to, že život je nádherná oslava. Užívali si ho a po návratu domů to vnesli do svého života. Vedle meditací a hudebních vystoupení je zajímavostí festivalu také strava. Kuchyně v České Kanadě vegetariánská a alkohol tu přes den nikdo z účastníků nepije. Martin Štěpánek, Jihočeská televize.